Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 40, nadepsanou C10 a začneme na prvním cvičení. Tak prosím, otevírám a vy, ano správně, čtete zadání, prosím. Použij dopočítadlo. spočítej a napiš. Dopočítadlo použijeme k příkladům, kde se dopočítává. 5 a kolik chybí do 15. Beru si dopočítaadlo. Napíši si zde ten příklad. 5 a kolik chybí do 15. Tak, na dopočítadle 5, pět, pětkový pásek položím od nuly, od počátku. A kolik chybí, tak to je mezera. Mezera taková, jako tady. No a až kam? Až do 15. Tak to mi zase ukáže Matýsek, tady tu 15. No a co se mi sem vejde? To je to, co chybí. Chybí 10. 5. A kolik chybí do 15? A 10 chybí do 15 ale tam bylo napsáno, že nejenom použij do počítadlo, ale také vypočítej. No, já mám tady k tomu počítání takovej návrh. Koukejte se, my můžeme použít to kouzlo s dominovou kartou. 5 plus 10 rovná se 15, jako když 10 plus 5 rovná se 15. A teďka vlastně ta mezera není jako druhá, ale vlastně, když tady to vyndám, tak to vypadá takhle. A já to tady dám pryč. Tak. Ke kterému číslu přidám pětku, abych dostal 15. A tohle to je vlastně znázorněné očítání, že jo? Tohle je vlastně patnáct... Tohle je bez kolika, bez pěti, rovná se tady to, co nám tady zůstane. Takže já, když mám tenhle ten příklad, ano, ještě to můžu doložit, že opravdu se sem ta desítka vejde, tak si vlastně můžu pomoci takhle odzadu odčítáním. 15 bez 5 rovná se 10. Tak, jdeme to použít. Vrátíme se do cvičení. 15 bez 5 rovná se 10. Tak. 2 a kolik chybí do 9? Buď si to ukažte na dopočítadle, nebo si to můžete představit jako obrácené, ke kterému číslu přidám 2, abych se dostal k 9. Takže 9 minus 2 rovná se. 7. 3 a kolik chybí do 10? Jak si můžu pomoci? Odčítáním takhle odzadu. Jo? 10 minus 3 rovná se 7. 9 a kolik chybí do 19? Jak si pomůžete? 19 minus 9. To se rovná 10. Takže 9, a kolik chybí do 19? 10. Podíváme se na druhý sloupeček. Tady už to je přerovnané tak, ke kterému číslu přidám 20, abych dostal 20, že si i hned mohu pomoci odzadu odčítáním, anebo kdyby si to náhodou někdo chtěl znázornit, tak když to přehodí, tak z toho může dostat takovýhle příklad. 20 a kolik chybí do 20, no a to je jasný, že 0. Tak, tady už budeme zrovna počítat. Ke kterému číslu přidám devítku, abych dostal výsledek 9? 9 minus 9 rovná se zase 0. Ke kterému číslu přidám desítku, abych se dostal na 18? Tak, už mi napovídáte, čím si pomůžete. 18 minus 10 rovná se 8. Tak a teďka zkuste sami. Aha, jak si pomůžete? Jo, 8 minus 8 rovná se 0. Tak, dva sloupečky jsme udělali společně, no a ty další dva zkuste samostatně. Přerušte video a držím palce. Výborně, vypočítáno, tak a dopočítadlo teď už používat nebudu, budu tady jenom ukazovat, jak se to počítá. 6 a kolik chybí do 16, jak jste si pomohli? 16 bez 6 rovná se 10. 6 a kolik chybí do 20, jak jste si pomohli? 20 minus 6 rovná se. 14, takže 14 chybí do 20. 7 a kolik chybí do 17? 17 minus 7 rovná se 10. 8 a kolik chybí do 18? Do 18, do 19. Pardon, omlouvám se. 19 minus 8 rovná se 11. Možná, že někde bylo lepší si to opravdu znázornit na dopočítadle. Takže jste si to zkontrolovali. Některé příklady jsme ještě nepočítali. No a tady, jak si pomůžeme v příkladu, ke kterému číslu přidám 12, abych se dostal do 14, aby byl výsledek 14. 14 bez 12 rovná se 2. Možná, že na dopočítadle, když z toho uděláme 12, a kolik chybí do 14, to vypadá daleko jednodušeji. Tak, další. Jak jste si pomohli? 15 bez 14. Mhm, jedna. No, tak tohle to. Už na mě voláte, že je to 0. A tady. Uhum. 15 bez 3. 12. Tak, zkusíme zkontrolovat všechno zeleně. Čili, co jsme si ukázali, jak se počítají ty dopočítací příklady, buď za pomocí dopočítadla, ale také, že se to dá počítat velice jednoduše z hlavy, normálně, když si to trošku představím a vypočítám. Tak, děkuju a těšíme se na další spolupráci u dalšího videa.